Nazdar, psychopati! Je tady další dílo, který bude samozřejmě moderovat největší psychouš, který přijel až z Rokycan. Co bys tomu chtěl říct? Dnešní action. Dneska paráda, líbilo se mi to úplně v pohodě. Doufám, že lidem taky. Jinak bych chtěl nesmírně všem poděkovat, kdo přišel. On už teda někdo odjel, protože byli fakt i z dálky. A hlavně asi bych chtěl poděkovat náš oslavenec, Filipos. Terej! Máš jaký drobáček? Nemám. Na co bys to chtěl? Na jídlo. Na co? Na jídlo. Na jídlo. Když řekneš upřímně, že to chceš na vlak a chceš jít do Trutnova... Hele! Co bys chtěl říct? Co to držíš v ruce za bankovečky? No, povídej. Darkos. Hele, tady ty lidi přispěli Filiposovi k narozkám, protože přišel bolitr, což jste asi teda už zjistili. Říkám, už na to chčijeme. Hlavně už nikdo nedávejte do ruky peníze Liborosovi, pokud to bude pro někoho jiného. Jinak já jsem tady rozdal plagatosy, takže kdo má všechno plagatosy? Všichni to jsou víceméně chcanky, chcankoidní. Hele, obrovský všem díky, kdy teda vím, že tam proběhlo, říkám, bankovky 2 kila, dokonce i 3 kila. Přiznejte se, kdo to dal? Kdo to dal ty velký bankovky? Já ne! Tady jsem viděl 300. 200? 300. 300, takže aj, fakt. Já jde o 500. Nějaký dostane ještě VIP, nevím, co bych ti dal, co já tě oběsím. Já jde o 500. Co bys tomu chtěl říct, tady psycho už i psychovatickým já tě někdo dal 3 kila. Poděkovat všem bych chtěl, hrozně moc. Hele, je to fakt teda vynikající. Hele, takže teď všichni budeme pokračovat exkurze, půjdeme do stanového městečka. Takže se zdvíhejte, kdo bude chtípat ještě za ostatníma hercema, tak půjdeme. Hele, my jdeme se pojít ještě do starého městečka, chceš něco říct? Nic, já jenom jdu. Kam, už domů? Ne, do toho městečka přece. Jo, tak počkej, půjdeme tamhle. Aha. Já jenom tady jdu, jdete do starého městečka s náma? Už jsme byli. A ještě s náma se tam podívat úplně VIP ne. S průvodcem Filiposem? Ne, protože my tady budeme teď souložit. Majsner, to ani nevším si. Majsnere, já jsem ti zcizil tabák. Dobrý. Na, jej si to, ať ti nevešlápne. Takže, kde je VIP průvodce? Průvodce? Kde tady? Počkej, průvod. Tak, průvodce, ale my dneska uděláme takový duo průvod, kdy tady bude i průvodkyně. Ne, ty ne. Ne, počkej. Krásná Nikča. Nikča bude dneska s Filiposem teda provádět, pak půjdeme asi, říkám, za Jirkou, Bohunkou. Ale ty peníze si třeba zatím dej, tady si je třeba dej klidně do. Takhle no. Já to radši uzamknu. Takže, no. Jo, pojď se dej třeba. Jo, pak vás samozřejmě, kdo bude chtít vás Bemu. Hele, dej si to tam. Rokáče, jo, rokáč se hlídá. Ale tak dobře, tak. Tak, plagatosy. Tak, psychouši, prosím tě, můžeš mě pomoct? Jinak, někdo by si mal pro ten do hajzlu! No, hele, ty plagatose. Taky jo, co? Tři lidi můžu vzít taky. Jo. Dej je zatím do auta. Rokáče teda... Tak. Já jsem si nevzal teda desky. Nějak to tady dej šikovně. Co? Nebo tady na tu kabelku zatím a paja to... No. Takže jdeme do stanového městečka. Jo, takhle. Hele, je to uzamčený. Průvodce, já tady ještě zatáhnu okýnko. Průvodce jde samozřejmě první. Všichni ho následujte. Bacha na stránce. Jo, tak to normálně si to provádět, jak to děláš. Tak počkejte, samozřejmě uděláme na začátku. Takže budeme následovat, kdo chce se podívat průvodce. Prosím tě, jako na začátku, lidi, dej předmluvu a trošku varuj, o co se bude jednat. Kam nemají šlapat, kam můžou šlapat. Pojďte po cestičkách, vytýčený. Na stránce a kdybyste do něčeho šlápli, tak mě to nezajímá. Jinak pozor, ještě tady jsou takzvaný homeless komáři, takže můžete mít obrovský pupence. A můžete mít pupence. Tak, to je tak asi všechno. Filipos, pojď. Filipos, a my chceme vidět Nikču, my chceme vidět, pojď běž si ty. Nikčo, pozor, tady vpravo stránce, pravá strana stránce. Ale to si máš říkat ty. Jo, bereš za to dost si myslím velký peníze, dobře. Takže... Bacha bahno tady! Bacha bahno! Tak, vlevo to je víceméně dobrý, ale pod těma keříkama jsou srance a odpadky.
Tak, tady nám teda, lidi pozor, tady je člověk, to je klasické, je to exemplář, safari, takže překračovat. Hele, jemu nic není, on jenom spí, jo. Takže lidi, samozřejmě, fotit, foťáky, kdo má foťáky, můžete se vlastně u prvního zvířátka už fotit, jo? A že je to člověk? Ne, ale on spí. Aha. Takže to je, ne, to je klasický, to je tvor, home safari. Aha. Jo, vlastně to je taková úvodní dneska, takže překračovat, můžete fotit, tak. On teda spokojeně spinká, jo? Tak, ale nenech se rušit, pak když tak zpátky dáme interview, jestli se probudíš. Tady je teda homeless komár, on už odlít. No fuj. Takže, to je asi tak jakoby úvodní taková jakoby exemplář na začátek. Říkám, můžete si ho fotit, jinak ho nekrmte, jo, už je překrmenej. No. Je přežranej. A lehnout, kdo by měl třeba zájem, taky třeba vystupovat homeless safari, jestli bys o to měl někdy zájem. Ty máš docela dobrý fousy. Já bych chtěl jenom chtěl jednou říct, no. Říct něco. Řekni, no. Že pozdravuju svoji přítelkyni Veroniku, která dělá v Kauflandu. Výborně. A bohužel je na odpolední. Škoda. Máš plný plakatosek? Jo, mám, super. Usinku ještě hodíš? Jo. Ale je obrovský pozdravení od psychopata a doufám, že nikdy přijedeš. Jo, určitě se chystáme. Se podívat na home safari, protože... Se chystáme, že jo, bohužel říkám, měla odpolední a prostě nemohla přijet, no. Tak, dobrý. Pojďte ještě někdo další. Jo, jak ten průvod je dneska si myslím docela veliký. Vynikající. Tak, pozor, pravá, opět srance. Srance, oni jsou maskovaní. Tak, moment, počkej, tady je. Já to vidět nechci. Produkce WC. Produkce WC, jo, takže to je mimo. Kočka. Jo, tak to je kočka. Kde je? To je homeless safari kočka. Homeless safari. Takže samozřejmě můžete si, sorry. Jí fotit, ona je ochočená, jo? Je to taková, ne, šmikeš, no? Mikešos. Takže to je zase další. To už teda není zvířátko, to už je člověk. Jo. To byl člověk samozřejmě. Takže, blížíme se, Filip postup vůbec neuvádí. Prvnímu stanovišti. Ale někdo to rozbil. Ale tady proběhli nějaký, nevím co měli za action, bohužel to takhle dopadlo. Tady je první stanoviště. Ne, on je na silnici, odpočívá zatím. No. Takže tady samozřejmě můžete ještě si udělat i foto, pokud budete mít zájem. Hele, tady se dělala nějaká rybička. Kapr, to přinesli ty lidi, jak tady byli? Ne. Jiný jo, tak říkám, že to někdo přines. Jej kilo to leska, 4 kilo. Jo, a kdo to uvařil? Já jsem. Sandokan, ale Sandokan ten má praxi, protože ten i lovil docela si myslím ryby. Ale takže takhle to tady máme, první stanoviště. Tady je Liborosův stán a tady... Bramborák odpočívá na cestě. A říkal teda, že asi za chvilku se vydá zpátky do karavanu. Roky, fuj. Tak, jinak jdeme ještě teda dozadu. Bohužel Lábus a Chuck Norris jsou údajně v práci. Jo, levá, pozor, levá. Tak, tady jsou takzvané homeless hrušky. Rumburak? Puh, už na mě vlezla moje homeless obrovská moucha. Protože ty mouchy tady jsou potom takový obří. To jsou, no, to jsou CC homeless. Takže pozor, tady je... To se to šláp. Šláp si na stranec. No, no. Takže tady pozor, pravá. Pod tím jsou strance. Jinak tady je kobereček, lidi. Takže choďte normálně po koberečku a vytyčený stezce. No, je to tak. Další stanoviště, opět strance. Pravá strance, pozor, nevyšlapovat. Tady další strance. Oni pak ty strance nejdou normálně z bod vyndat. Vůbec to pak jako nesundáš. Nesundám. Ne, to je normálně kanagon. Kanagon hadr. Tak, další strance, pozor, nešlapat. Tak, tady je taková menší, jakoby, homeless boudička, která momentálně je asi prázdná. Hlavní stanoviště. Takže lidi, kdo má odvahu, doporučuju dechat ústy, můžete, hele, se tady načíhnout,
je tady i Vajnos. Nedoporučuji sahat na nic a sedat si. Maximálně fotit. Opakuju, dýchat ústy. Jo. Já to zkusím nosem. Tak, výborně. Aspoň no, taky někdo, ať si mufne, ať si tak. Mufne. Když jsem tuhala přes YouTube, to jde špatně. Lepší, úplně nedýchat, to by bylo úplně nejlepší. Takže pokud někdo vydrží a zadrží dech na tu dobu, co tam bude, tak to bude asi pro ně nejlepší. Ale zase přijde o zážitek prostě, viď? Dobrý? Chce tam někdo třeba si odpočnout na chvilku? Ale vzadu je Lundgrenos, který teda většinou není na stanovišti. Ale pak můžete na vlastní nebezpečí se tam podívat. Ale ty strance jsou tady, řekl bych. Kam nejdu. Ale pozor, ty strance jsou všude. Pokud se někdo se pojeli tady na to stanoviště, tady to má vlastně Lundgrenos, řekl bych, docela čistý. Ale koukám, že taky sbírá kola. A má tam teda i nějakou chaloupku. A sběratel hrnců. Kopřivy jsou tady asi 4-metrový a pokud je vás popálej, tak vám většinou upadne ruka nebo noha. Do druhého dne. Tak, jinak tady vpravo je takovýto centrální stanoviště. To je Meissnerův stan, kde předtím byl ten červený, který se postral, pochcal, poblil, prořezal a spálil. Tak, pojď tam teď nějaký třeba proslov. Můžeme teda říct, že... Tam si čukněte. Tam si taky můžete. Dobrý, Filipos dvě noci nocoval v červeným, pochcaným, posraným, poblitým, mrdinou za neřáděním stanem. Dík. Takže to je asi si a myslím... Pod mostem, no. A pak ještě byl... Kolik? Týden? No, asi. Týden byl s Meissnerem pod mostem. Kdy třeba můžeš říct takovou příhodu, jak Meissner vykonává potřebu? Otočí se na Boga chtěje. Otočí se jenom na bok a močí. Kdy teda sranec hodil do těch kopřiv, nebo to hodil vedle? Tam, jak jsi tam viděl? Na kraj. Máte někdo nějaký dotazák? Já on si lehl na ten bok a pak si na to lehne. No, v horším případě se vyhčije a prostě se na to skulí a v lepším případě vystrčí šulina, když to tak řeknu, a vyhčije se asi 10 cm, jak spí. Jak dlouho to bude ještě natáčet? Jak dlouho to ještě bude natáčet? Ale já si myslím, že dokud bude zájem, tak to asi pojedeme a uděláme třeba ještě třeba pár takových výprav a pak to asi ukončíme a vrátíme se až v zimě. Až v zimě. Tak, nějaký... vás to baví, jo? Jo, tak pokud vás to bude bavit, Filipos má samozřejmě další brigádu. My čekáme vždycky na další video, vždycky. Výborně, takže teď tam bude dost. Hele, opakuju, kdo si bude chtít mufnout do stanu, je teda krásně zadělaný, to znamená, ty různý pachy jsou koncentrovanější. To vedle, podívejte se, je nachcáno. To vedle je nachcáno. To znamená, tak jak říká Filipos, tak čije tady. Kdo si chce užít? To je dobrá kytárna. To je ještě horší. Jinak lidi, ta peřina. Jo, to je ta peřina, co jsem mu dal povlečenou krásně čistou. Žena mu to žehlila. Už je totálně zechcana. Tamhle vidím vzadu ten chlapák s brýlema, že si chce mufnout, ne? Ale ono už to asi jde i ven. Jo. Chcete se ještě někdo tam mufnout? Dobrý. Můžeme ho žít, ne? Tak, samozřejmě mu to zaděláme, protože bude za 2 hodiny další výprava, aby nepřišli ty pičo! To jsou ale stračky, vole. No jo, ty vole. Takže teď nevím, jestli se mi to nedošla. Co? Je tam všechno. Ty vole, chceš si taky, pojď, ty si nemuf. Pojď, tak, tohle je ten obrovský člověk, který si chce všude mufnout, tak pojď. Jsi připravený? Jsem, jdem na to. Tak. Dobrý, ona tam byla i moucha, viděl jsi? Viděl. Asi taky čuchnu. Pojď si taky. Bůh se z toho zeska, jo? No, co? Můžeš. Chceš si tam i lehnout? Lehnu bych se. Má tam harmoniku, můžeš si po něm zahrát na harmonice, jestli chceš. Nedělej to. Tak, tady si teda někdo suší peřinu, nevíme kdo. Takže lidi, průvod pokračuje za Vladem, což je tam vzadu, bude tam i nový herec. Ajajaj, správně. Tam ten první stan, který je pochcanej, postranej, poblitej, po Bramborákovi, teď se obydluje. Takže já dám srance, opět, srance levá, srance pravá, srance levá. Tak, můžete si samozřejmě pořizovat videozáznamy, fotografie,
Je to teda už bez poplatku, už to teda je v tom vstupním, jo, takže už to je bez poplatku. Rozhovory s hercema. A jenom teda s tím na začátku, zatím ne, to je pracovně přezdívaný Mongol. Ten jak tam ležel, to je Mongol. Hele, takže my jdeme a zase přijdeme. Taky tam sedí na silnici. Takže zdára, jebejte! Jebejte! Tak počkej, kolik to máme? Zatím, abych to nemusel napojovat, víš co? No. Protože i baterka je slabá a pak ještě pojedeme za dalšíma hercema. Kdy teda můžu prozradit, že pan Hannibal Lecter je v klasickém KOčku. No. Telefonoval mě a řekl mě 180krát, co? Že jim. Jo, že mi výborně. Výborně, pan Patkář. Patkář. A ty jsi, ne, ty jsi nezúčastnil challenge. Tak, co bys tady k tomu chtěl říct? Zatím jako výpravička, se ti líbí? Proč máš mikinu, když je takovýhle vedro? On byl v černém, my jsme v černém. Musel jsem mu počít mikinu. Ty se chceš zapařit, aby si smrděl jako herci? Ne, to je dobrý. Tak, je tam herec na začátku Mongo? Zvířátko, nebo už odešlo? Je? Co? Takže opět Mongola překročit, můžete teda fotografovat, klasicky, jo? Fotit můžete. Bez blesku. No nevím, jak to zvládne vaše blesky, takže pojďte si to. Jinak je teda zřejmě asi pomočen, takže moc nečichat. Roky nefuj. Když tak nejlépe tady zadržet dech. Tak, ahoj, jsi v pořádku? Dobrý, jo? Dobrý, tak spí, nedělej si násilí. Dobrý, tak spí, pořádku. Takže Mongo vám mává rukama, to je jeho pozdrav klasický, takže můžete si s ním, co? Viking. Tak, Vikingos, dobrý, v pohodě. Už jsi teda rozkoukal? Je tam ještě Meissner? Jo. Jo? Dobrý, hele, takže my jdeme a zase se stavíme. Takže jeste, píte, hodujte. A jebejte. Jo? Zdar. Zdar. Tak pozor, jo, tady je rozkročko, rozkročmo. Roznožka. Jo, roznožka. Je to bláto, ale to je chcankojní, to znamená, že je pochcaný. Takže, teďko doprava za průvodcem. Pravá a jdeme směr. Takže opět, klasika. Pravá strana srance. Levá chcance. A opět srance, také srance. A tak tady je. Jo, dokonce tady jsou i na cestě srance, takže. Tak, Bordeaux, klasikos. Jo, oni teda, naši herci, bohužel kálej už i na cestu. Takže, snažte se... No, jasně. Jinak teda můžete jet klidně i slalom mezi strancema. Takže něco podobného, jak dělali tu challenge s Vajnosema, tak tady vy půjdete. Příště uděláme challenge mezi strancema. Kdy teda necháme herce vypráznit vzadě. To ne, tyvo, to by byl velký hnus. No to jo. To už by ani nešlo, tyvo, snad zveřejnit. No, takže, pravá. Průvod se vůbec nehlásí, pravá. Opět, pravá srance, levá srance. Uprostřed bláto se srancema, se chcancema. Tak, tady, kupička sranců. To je dobrá kupička. Kupička sranců. Co bys tomu chtěl říct? No to je hrozný, radši si vyjde si na co máš tu sekeru? Já? Na udavače. Výborně. Takže pak ať se přihlásí tady, jak se jmenuješ? Jirka. Kirkosovi, ať se přihlásí udavači. Takže... Tady je úplně pláto, takže chodí úplně po kraji, anebo lítejte. Tak, nebo lítejte. Vyfasovali jste si tam na začátku křídla někdo? Já mám tu. Ty máš, takže ty můžeš letět. Tady to. Jo, tak... Já můžu lítat. Ty jo, ale máš dobrý plakát. Ukáž, kde jsi vzal? Ty jsi mi řekl od vás? Střih. Bo tebe. Výborně. Takže, kdo má teda, řekl bych fakt. Co? No, já to teda jako tady je stanoviště, myslím si asi největší, nejhnusnější, řekl bych, hotýlek, home safari. Jinak vevnitř se nacházel včera ještě herec, který momentálně má dovolenou. Nechal nám tam teda pivo a chcanky. Takže kdo má teda, řekl bych, koule, tak může ještě zkusit se podívat úplně dozadu za Vladem. Tady se taky dá projít, takže jsou dvě místa. Tady trošičku spíš jakoby po stranách, jo, protože to bláto chcankoidní je úplně momentálně všude. No. Ač teda nepršelo a je sucho,
Říkám, herci kálí a močí už i na cestu. Budeme muset pravá. To... Pravá. Zase pravá srance, levá srance. Klasika. Tak a tady máme našeho Tour de France závodníka, který už asi... Opět jel trénovat, nebo spí? Nevím. Vlado? Vypadá, že tam nikdo není. Tak, Vlado jel trénovat. Jinak tady je Pušinec, Mouchy, tady jsou žrádlosy, takže abyste třeba viděli, jak má Home Safari ledničku. Můžeš si klidně dát. Vypadá to docela chutně. Tak, pokud by třeba chtěl někdo nějaký suvenýr, tady z toho, může si normálně vzít. Je to v ceně výpravy. Jakýkoliv suvenýr vás napadne, to znamená třeba od pánvičky, lopátky. Jo, to jsou vlastně rekvizity a suvenýry pro vás. Tady si každý najde, co chce. Abych si dal okurky. Bokůrky, počkej, ty myslím, že jsou za tebou, nejsou tam někde? Jo, aha, bokůrky. Kdo? Bokůrky, kompot. Tak, nevím, jestli bych na to úplně makal, kámo, jsi docela odvážný, ale dobře. Takže můžete se samozřejmě fotit, kdo si chce vlíz i do stanu a zvládne to. Je to totálně prochcaný a klasika. Co to je tam? To jsou nějaké ty? Tak počkej, kde je průvodce? Zas průvodce nemaká. Jo, tak já musím to vzít za průvodce. Tady jsou sada fénů. Jo, je to opět říkám jako talisman. No můžeš samozřejmě to vzít. Můžeš si to vzít. Zbytek teda ten bordelosu je zarostlý v kopřivách, takže tam ještě... Myslím si, kdo to neviděl na vlastní oči, tak asi normálně neuvěří. Ne? Na tom videu to úplně je... Tak. Výborně, já taky ne. Jak může někdo v tom spát? Nevím, ne. Jak někdo v tomhle tom může lidi spát? To radši pod stromem. To radši bych si lehl normálně na deku pod strom. Jo, přesně, pod ale tohle to je... Podél řeky. Ne, sorry Roky. To bylo domluvený. Takže jdeme zpátky, zase strance, tady jsou vajglosy. Co, strance? Kudy to jdete? Počkej, vy jste nepočkali na průvodce, lidi, pokud nepočkáte na průvodce, tak to takhle dopadne. Budete se brodit hovnama, pomejema, odpadkama a kopřivama. Akcankama. Takže vy teda jste si udělali dneska stezku odvahy. Jo. Zádu, Vlado, jestli se chcete podívat a vepředu to totální píčovina. Můžeme říct klasicky, totální. Co? No, pak teda budu muset pro příště vzít i návleky. No. Budou se fasovat i návleky. Budou se... Tak, byly tam na tebe dotazy, ty jsi teda se na to vystral, takže nevím, jak dneska budeš oceněný. Byly tam dotazy na tu sadu fénu, jestli to je k dispozici, nebo jako suvenýr. Musím se zeptat Vlada. On tam nebyl? Ne. Vladu je tady trénovat. Aha. Tak, ty jsi mě tady počkej. Zastav. Já jsem tě zahlíd. Ty jsi byla normálně v dřepu a ty jsi tady normálně kadila. No, jasně. Ty jsi kadila na cestu. Víš, že máš kadit, to jo, ale až když odejdeme, aby jsme to svedli na herce. No jasný. Proč jsi kadila na cestu? Se omlouvám, už se to nestane. A ty jsi vlastně utřela pozadí, anebo to klasicky udělala ruční... ruský toaleťák. Dala jsi ruský toaleťák? Utřela jsem se normálně. Tak lidi, vidíte, i průvodkyně mě tady normálně už se zvrhla a kadí. Kadí. Kde jí to napadne? Takže, budeme se přemysťovat k labi. Kdo bude chtít se umýt nebo očistit, labe je proti tomu, co jste teď makali nebo šahali, můžeme říct azurový jezdník. Ráj. Azurová řeka. Tak, ještě tady zabereme naši průvodkyni, že ona si dneska vzala takový speciální homeless šatičky a boty bílý. Takže to je vynikající nápad si vzít do Home Safari bílý boty. Protože se vám za chvíli přebarvěj a hádejte na jakou barvu. Tak, pravá. To je špatný? Jo. A ty jsi nevzal psychopatický brýle? Nevzal. Budeme příště i fasovat. Takže opět, srance, levá, pravá. Tak, tady je nějaký... To je tady, jo, tam má vajnost. Takže... My to tam máme všechno. Jo, vy tady odpočíváte? Vy jste tady pěkně rozdělili piknik, ty vole, všichni. Tak, prosím tě, Scháněl, kde je ten? Meissnerov, já ho nevidím. Jo, Scháněli tě tam, kde prej už seš, ale ty tady asi budeš odpočívat, ne? Normálně. No. Ano.
Na záchyt. Ne, my teď budeme přejíždět druhému stanovišti, tak až se jedině vrátíme. Jinak možná, kdyby se prošel, máš to lepší na nohy, je to 10 minut půjce. Ale možná si ještě nejdřív odpočít, nejsi úplně, si myslím. Takže, něco někdo k průvodu? Bylo to fantastické, děkuji za krásný výlet, hlavní doba, všechny zdravím. Vyplatilo se to. Jo. Jo, můžete. To je druhý průvodce, ale on provádí další partičku, protože ještě zádu jsou taky home safari. Takže, kdo půjde ještě se podívat na druhou partičku, to znamená Bounka a spol? My. Takže, kdo je v autech, nějak se rozdělíme, budeme se přemisťovat. Hele, a vrátíme se zpátky do těch Pardubic. To je v Pardubicích. Homeless Safari je jenom v Pardubicích. Takže se jdeme přemysťovat a někdo něco chce říct na závěr, někoho pozdravit. Jebe. Pozdravit. Čau tati. Ale mami. Čau tati. Jak jsi to udělal s tou sekirou? Já nemám sekiru. Kdo to udělal? Čau tati. Pozor, vozidlo. Auto. Ne, to je opět, jedou na výpravu. Aha. Na Homeless Safari, normálně. Autobus. Na Homeless Safari jedete nebo ne? Ne, takže ne, ty nejdou. Takže hele, takže jdem se přemysťovat, kurva, jsem teď pětkrát takže, vole, to je takovej, vole, střih. Já to odstartuju! Raz, dva, tři! Jdeme!